V dnešním videu znova remakeneme level z Half-Life 2. Od minulého remakeu tu bude několik zlepšení. Realistická simulace vody, mé ručně nafocené textury a místo toho, aby to byl jenom jeden render, bude to rovnou celá plnohodnotná animace. Tenhle remake byl zatím můj nejvíce ambiciozní, takže jestli se mi povedl, tak už se mi pak povede všechno. Mimochodem, ano, jsem si vědom, že existuje Half-Life 2 RTX, ale jako sorry, já to reálně neberu jako za remaster. Je to zabugovaný, neoptimalizovaný bordel a navíc ještě to ani není hotový. A nevíme, jak budou vypadat ostatní lokace. Takže od toho jsem tu já, abych jsem se o to postaral. A lokaci, co jsem vybral, je... Water Hazard je peak kapitola. Na tu dobu ta grafika vypadá absolutně nádherně. Atraktivní voda, překrásná obloha a já se to pokusím remakenout do takové grafiky, jako kdyby to vyšlo dneska a možná tu lokaci zlepšit. Takže základní storyboard pro animaci je jednoduchý. Bude to statický záběr, kde jenom proletí kombajn helikoptéra kolem, pak zase zmizí pryč za roh. Pak ještě chvilku se jen díváme na to prostředí. Zní to sice jednoduše, ale tohle celý mi zabralo skoro 6 dní. Takže prvně začneme s technickýma věcma. Tím mám na mysli ty věci, co budou mít jakýkoliv pohyb. A když se podíváme na videa toho, jak helikoptéry ovlivní prostředí díky větrem, vypadalo to děsivě, protože ta helikoptéra a ten vítr působí prakticky na všechno. Takže logicky i na vodu. Ale hádejte co? To byla zrovna ta nejtěžší část celým tom remakeu. Strávil jsem skoro půlku dne snažící se zjistit, jak to udělat, nejen ty vlny v té vodě, ale i tu pěnu, co vítr pušuje pryč. Hádejte co? Stejně jsem na to nakonec nepřišel. A tak ve samotném zoufalství jsem požádal o pomoc na Redditu. Hele, já vím, jak to zní, ale doslova se mi stalo to, že jeden člověk mi nejen řekl, jak to rovnou udělat, ale rovnou mi dal celý návod, samotnou .blend složku, abych se na to mohl podívat, zjistit, jak to udělal. Nedělám si prdel. Takže velký shoutout dáš to radši číst nahlas nebudu. Ale každopádně, jo, simulace vody byla hotová. Nice. Pak následoval podobný proces jako minule. Importoval jsem mapu D1 Canals 06 do Blenderu. Všechny modely, textury, oblohu a světlo jsem smazal a začal jsem to nahrazovat lepšíma asetama. Nice. Použil jsem Blender addon ANT Landscape, díky kterému jsem vygeneroval lepší a kvalitnější hory. Další na seznamu je voda. Voda je v této scéně velice důležitá. Takže jsem vytvořil shader, který reaguje na prostředí a dají se animovat ty vlny a pohyb a všechno. Dále jsem remakenul tu červenou stodolu s tím dřevěným domečkem, co je nahoře. Stodola dopadla dobře, ale s tím domečkem jsem se musel reálně snažit, protože narvat na to jenom texturu by zkazilo ten realismus této scény. Takže jsem vymodeloval několik dřevěných prken a to jsem jenom poskládal dohromady jak Lego. Domodeloval jsem uzubený kola a dopadlo to velice dobře. Chtěl jsem dát důraz na to, jak v realitě by toto prostředí bylo špinavé, takže jsem dal plíseň na ty stěny, co jsou okolo vody. Pak bylo na čase přidat vegetaci. Jak jsem říkal, chci, aby tohle působilo spíše vysušeně než nějak naživu, jenže chtěl jsem zkusit něco trošku jiného, než jenom používat stahované asety přírody. A to je nafotit své vlastní textury. Takže jsem šel ven, vzal jsem si sebou jen obyčejný mobil, šel jsem do nejbližšího lesa, vytáhl jsem, vole, můj náhradní sníh z matematiky a začal jsem fotit trávu. Navíc docela foukal, že jsem to musel podržet, aby mi to neuletělo. A po tomhle velice bizarním pokusu jsem se vrátil do Blenderu a zkusil jsem to proměnit do skutečný použitelný 3D model. A rovnou se naskytly problémy, jako je třeba to nekonzistentní osvětlení, což prakticky způsobilo to, že ty různý kusy trávy měly jinou barvu. A ani shader od tohoto tutoriálu mě vůbec nezachránil. Takže jsem to prostě procnul do části scény, kde to ve finálním renderu nešlo ani vidět. Ale stálo to za to i přes tuhle všechnu negativitu. Ano,
stálo. Tohle bylo něco, co jsem nikdy nezkoušel a bylo to docela fun. Plus jsem se dost naučil o tom, jak se to má dělat a kompletně from experience. No nic, zpátky k našemu remakeu. Filozofie z minulého videa je tu stejná. Chci pořád, aby to vypadalo jako z profesionální kamery, v našem případě filmařské kamery, takže jsem se spíše logicky vydal tu filmařskou cestou. Finální výsledek jsem pak dal do DaVinci Resolve, kde jsem si pak pohrál s barvami, aby to více sedělo k té hře. Takže bez žádného zdržování, tady je ta 10sekundová animace. Enjoy. Kámo, jsem tak na to pyšnej. Samozřejmě už teď vidím věci, co bych mohl zlepšit, ale i tak, to vypadá nádherně, co vy myslíte? Doteď zatím moje nejlepší práce. Jestli chcete vidět, jak dopadl můj minulý remake, můžete kliknout zde. Nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Na viděnou.